Co se to teď bude dít? Budou se tady dít zprdele slajdy. Zprdele slajdy je prezentace, kterou speaker nikdy neviděl. Zná jenom téma a ví, že na potvrzení tvrzení, které tam bude, má 180 vteřin. To téma se dozví až tady na stage. Ať s ním souhlasí nebo nesouhlasí, ať ten obor zná nebo nezná, tak si to téma musí za každou cenu obhájit. Výběr tématu bude probíhat sofistikovaným způsobem. Speaker nám řekne trojmístné číslo, ze kterého speciálním algoritmem vytvoříme jednomístné číslo a následně bude vybrána přednáška. Speaker během své přednášky uvidí slajdy. Ty slajdy nezná, na těch slajdech se může objevit, řekněme, cokoliv. Speaker má dané téma a pomocí těch slajdů, na kterých vlastně neví, co je, tak se musí to téma obhájit, musí zahrnout téma z toho jednotlivého slajdu do toho svého tématu, které obhajuje, a bojovat o to, aby vás o tom tématu přesvědčil. A má na to 180 vteřin. Tak, pustíme se do toho. Je to jasné vše? Dotazy? Jak se bude hodnotit to, jestli dokázal těm lidem prodat svůj věc? Podle potlesku. Tak, ještě taková drobnost. To, co se objeví na těch slajdech jednotlivých, tak řekněme, že tam bude cokoliv. A on to cokoliv musí nějak obsáhnout. A jestli to obsáhnout dostatečně nebo ne, tomu schválíme my s Denisou. Takže jsme na vás vědomí.